Ahoj všichni, vidíte v dalším díle Text Game Show. Dnes opět se novým a velice sympatickým hostem Bárou. Ahoj. A opět si budeme povídat o vztahách, o tom, co se holkám líbí, co se jim zase tak moc nelíbí a o všem, co se toho týká. Tobě je 20 let, jestli se nepletu. Mm-hmm. Jo, jo. S tebou to bude těžký. Tobě je 20. No je mi 20, no je. OK. Tobě je 20 let. Už jsi někdy používala nějaký online seznamky, jako je Tinder, nebo Badoo, nebo jen podobně? Ne. Nikdy? Nikdy. Na žádný z nich nejsi? Ne. OK. A seznamuješ se nějak na internetu? Ne. OK. Asi z téhle planety? A ty jsi seznamila něco jiného, teda pokud nejsi na žádný seznamce, protože první láska nemůže začít na internetu. No ne. Tak může začít třeba na Instagramu, to už skoro internet není. Může, samozřejmě, ano, může, stáč, prostě. Může, ale pro mě by to bylo prostě naprosto, já nevím, jak to říct prostě. Jakože, hele, představ si, tak já potom za 15 let třeba, tak... si najdu na Instagramu přítele a potom... Proč za 15 let? No poslouchej, ne, jakože si najdu přítele teď no, a za 15 let, tak už budeme mít, jako už budeme svoji a budeme mít děti. A teď bude malá Johanka se nás ptát, tatínko a maminko, jak jste se seznámili? No to jsem tak byla tak jako doma, no, zrovna. To zareagovala na storku. A tak jsem dala nějaký storičko, jak vařím a taťka napsal, jo, to je dobrý, to je tofu. To je to, taťko. Aha, tak to jo, a ty vaříš vegetariánsky. Jo, já taky, tak se sejdeme. Jo, a vyklepáme nějakou víc klince, jo, super. Super. To ne. Ale jako to má hromada lidí, takhle ne. Co chceš, jako, jak jsi no přistali, já, tak já bych tam mít vlastně nechci, no. Chceš mít takovou tu francouzskou lásku, že? O, oh, fejtel jsem jí, přeji celou místnou. Ne, prostě to nechci mít. Ona se podívala na mě, já se podíval na ní, naši oci se střetli. Já jsem, ona je beautiful, a byla to láska. Já chytil jí za ruku a šli jsme sluncem, jak zapal. Ne, já prostě, taky to nefunguje, dneska je prostě insta láska. No, líbil, ale neměla jsem chuť mu napsat. Fakt? Ty nepatříš mezi takový ty, co víš, co stalkují ty lidi, co se jim líbí? Ne. Já teda taky ne. To nedělám prostě. Tak ne. To bych se radši počkala na nějakou příležitost, když toho člověka potkám osobně, ne? Já nevím, tak třeba oni nic nevíš, víš co, třeba je to prostě někdo, koho si náhodou... Ale tohle, teď jsem se nedala o tom bavila s kamarádem. OK. Že ty, to, že oni to nikomu něco nevíš, tak je právě to hezký, ne? Jakože v dnešní době, to jsem už si hodněkrát o tom povídala s lidma. Vezmi si třeba v dnešní době s někým se seznámit je strašně jednoduchý, protože to třeba sedíš dejme tomu v baru, že jo, a tamhle sedí kamarádka nějak, ne kamarádka, právě naopak, jakože nějaká cizí holka, že jo, a tobě se od řádku hrozně líbí. A teď se na ní koukáš a říkáš, to je pěkná holka, a teď prostě, nevím, třetí než byl internet, že jo, tak musel si za ní přijít, musel si oslovit, musel si s ní prohodit pár slov, nějaký číslo od ní vzít, nebo tohleto, že jo, pak prostě si musel chvilku čekat, než jí zavoláš, teď jako odepíš, jako zvedne mi to vůbec, jak to bude probíhat. Teď prostě ona, teď jsi se s ní sešel, že jo, a teď najednou prostě vidíš vůbec po nějaký době, jak vůbec si o ní nevěděl, jakoby, o té době si prostě nevěděl, že jo. A teď jako od ní zjišťuješ hrozně moc věcí, jakože od ní. Teď ne? Ne, teď ne. Poslouchej, jak víš, jak to funguje teď? Teď sedíš v tom baru a tam vidíš tu hezkou holku a řekneš, kdo to je? No. A to je Marie, ale... svobodu. A teď, co uděláš? Vezmeš mobil. Jo, počkej. Vezmeš mobil. OK. Marie Svobodová, máš tam Marie Svobodovou. Ne, ale... A teď se pojáš ten Facebook a najednou... Ne, nemusíš. Ty tam stačí už ještě tu baru, máš ten mobil. A uděláš Marie Svobodová do přátel a teď se podívá tu zeď a vidíš, co Marie Svobodová dělala v roce 2015, že se svým ex... Ale jak víš, že je to Marie? A se svým dalším ex... No, protože takhle ťukneš toho kamaráda a zeptáš se ho. No tak, to se může stát, že neví, no. Ale tak... Zase na druhou stranu pak jako zjistíš to jméno a na tom Instagramu a na Facebooku a na sociálních sítích už ji prostě máš a ani se nemusíš o nic snažit. A zjistíš tam hrozně moc věcí, které prostě by si třeba, já si myslím, dejme tomu, když se ti teda líbí nějaká holka a teď si ji najdeš na tom Instagramu nebo na tom Facebooku. No a tam na tom Facebooku, když si ji prolistruješ,
tak zjistíš o ní věci, které by si normálně, kdyby neměla ten Facebook, tak by si o ní zjišťoval třeba rok. Jo? Okay. A teď prostě jdete na rande a ona ti řekne, no já jsem před rokem byla v Chorvatsku a zažila jsem tam tady to. A ty řekneš, jo to vím, to jsem viděl. To už já nevím. To je trapný, jo. To je trošku trapný. Ale víš, ba naopak, já si myslím, že třeba z mýho pohledu to strašně moc otvírá ty dveře, protože kolikrát toho člověka chci oslovit, ale fakt nevím, jak do toho, víš co, jako ahoj, máš pěkný vlasy, líbíš se mi, je takový debilný, jo. Proto právě, když si můžu třeba dát na to Chorvatsko, jo, no jsem byl jednou v Chorvatsku, jo, já jsem tam byla taky, jo, to je náhoda, že jo. Máš aspoň něco, čeho se chytit, jo. Jestliže je blbý si vyplácat všechny témata najednou, ale sama no, si řekla, že to není bezlý, jo. Myslíš, ale jako já si myslím, že proto třeba ty vztahy jsou hrozně krátké, protože zatím není žádná rána. Proto se seznamovat, jo. No tak je, že to je pravda, no, to je další věc. No, třeba... Já neodsuzuju ty seznamky. Já třeba si myslím, že pro nějaký lidi jako je to třeba jediná možnost, jak se někoho najít, nebo jak se kým být, ale já třeba vlastně člověka, že já prostě jako si umím bez toho poradit prostě. Jako ne, to chápu. A proto si chci zeptat takhle. Když vlastně vidíš třeba super kluka, no, s kterým by si možná chtěla občas posnídat, tak jsi spíš ta, kdo iniciuje ten první kontakt, nebo jsi spíš ta, kdo se snaží mu tak nějak nabídnout tu možnost začít? No, to druhý, to jo? Mm. Že nešla by si přímo za ním, a spíš by si ho nechala jako nějak... Jo. Rozhodně bych nešla za klukem. Mm. Hele, to možná bude hromadu diváků zajímat. Jak holky popošťuchujou ty kluky, aby jako přišli? Aby věděli, na co koukat, na co se soustředit, víš co? Protože kolikrát jim to blbí a neví, jestli se nespletli. No tak to je zase takový individuální, si myslím. Já třeba jako ty kroky dělám hodně, hodně nenápadně. Okay. A pak se divím, že to ten kluk nechápe. Ne, to je možná občas trošku to, kde se ty dva neshodnou, že ten kluk to potřebuje trošku víc. Ale já si myslím, že ten krok je hrozně velký, obrovský, víš, ale ono to třeba ale to je trošku jiná, že třeba obrovský není, no. OK. Tak stalo se ti často, že ten kluk to úplně jakoby nepochopil na poprvý? No, to hodně často, no. Jakože právě, že ten kluk musí být hodně, hodně chytrý, aby to pochopil. Mm-hmm. No. No a nenudí tě to potom jako zatlačit trošku víc, aby už kurva se rozhoupal, nebo co? No, bych to neudělal. Fakt, jo? Ne. Radši bys si to nechal jako protéct mezi prsty? Mhm. Jenom protože prostě neměl odvahu na to tě? Jo. To je zajímavé. Jo. Asi jo. OK. Hele, teď položím takovou tu klasiku, kterou pokládám většině mých hostů. A to je, přestože vím, že ideální partner neexistuje, kdo je ten ideální husband material, kdo je prostě ten ideální pán, kdo by ti měl požádat do ruku a zůstat sebou celý život? To je zase hrozně debilní otázka na mě, že já nevím, no jako... To je divná otázka, já nevím, jako ideální partner, jako že vlastnost má, nebo čím jako, nebo... Já se tam jako, tebe, že... já ti nechci dát odpověď. Tak musíme asi rozumět, no, jako, já nevím. Každý má nějakýho člověka, který se k ním jako hodí. Ok, já trošku proberu tu otázku, jo, možná jsem ji nepoložil úplně čistě. Tak začneme u vzhledu. No. Je to asi to první, co nás zaujme, ale je to to hlavní, na čem prostě ve vztahu si dáš záležet, nebo to odpíne. Jo, tak to je jasný, no. Jakože to je asi... Vzhled je důležitý, teda. Já myslím, je určitě. Jsi říkala zajímavou storku, jo, to jsem říkala, no, ale zase jako by nechci... S nádherným klukem a... Jo. S klukem, který nebyl tak hezký. Takhle, já chci říct, že jako vzhled je rozhodně důležitý, protože to je jakoby první věc, čím tě ten člověk zaujme, že jo. Mm-hmm. Jakože může tě zaujmout někdo třeba víc jakoby tím, jaký je, ale to prostě není ten první impuls, že jo? První impuls je to, že toho člověka vidíš a vidíš postovat prostě hned v prvních dvou sekundách vidíš, víš, jestli ti ten kluk líbí nebo ne, pak k němu přijdeš, no a to je pro můj asi si třeba, že úplně vypatlaný, tak už se dál s ním nebavíš, že jo? Chápu, i když může být sebe hezčí. Takže jako vzhled je určitě důležitý, no. Ale právě, o tom jsme se bavili, že si nemyslím, že je to úplně jako ta nejdůležitější věc, protože to si teda říkal, že divákům říkáš, pánům divákům. Spíš jde o to, jako jak ten člověk se prezentuje a jak jako na tebe působí tím, jak se vyjadřuje, že je mnohem důležitější, než to, jak vypadá. Mm-hmm. Samozřejmě potom, když je to kombože, když byla dobře, ale dobře se vyjadřuje, to je úplně super, ale jakože
u mě, a myslím si, že to má takhle víc holek, tak je mnohem důležitější to, jak ten kluk se vyjadřuje a jestli má, já to prostě dokážu udělat jenom takhle. A to je, tím to úplně vyjadříš, prostě má nějaký takový... To kouzlo, to charisma? To kouzlo, jo. Mm-hmm. A to právě může být, že může být sebehezčí kluk, přesně jak jsem říkala, který za tebou přijde a promluví a zjistíš prostě, že je úplně neslaný, nemastný. A pak může přijít kluk, který prostě, já nevím, mám třeba kamaráda, který je docela tlustý. Mm-hmm. A to je strašně vtipný kluk. Strašně. To je strašný týpek. To je prostě kluk, kterýho já jenom plemem. Jo? A pak je tam vedle něj sedí kluk, který prostě má tvářičku úplně prostě tu. A pak promluví a jako no tak jo, super. Víš? A samozřejmě, že potom ve finále, když mám říct, že se mi líbí víc, tak se mi prostě líbí víc ten můj tlustý kamarád, který prostě je hrozně vtipný a hrozně se s ním směju. Že se prostě vedle cítíš skvěle, asi. No jasně, prostě, protože ti je s ním dobře, nebo jako... Mm-hmm. Ne, to je přesně ta super message, kterou jsem rád, že si vyjádřila. Jo. Jo, daleko líp než já. Prostě opravdu nezáleží na tom, jak se člověk narodil, ale spíš o tom si vypěstoval ten charakter, ten smysl pro humor a tu hluku zabavit. Dali ten pocit bezpečí, protože přesně potom se takhle tváří. Takový ty kluci, co se trošku jakoby upejpají, takový ty stydlíni, nemyslím, že by neměl sebevědomí, ale určitě se s tím setkala, že kluci nejsou úplně jakoby ty Jamesové Bondové na první rande. Nesnáší stydlíny. Nesnáší. Ale zase jsou tady, hele, podívej, jakože pak jsou tady holky, které jsou stydlivý a ty prostě se s těma stydlínama prostě jakoby spiknou, že jo, ty se prostě najdou. Tak prostě máš introverta, extroverta, tak prostě introvertní kluk, že jo, který se neumí vyjadřovat, který je stydlý teda, tak prostě ten si třeba k sobě vždycky... Ne, já zase nevřu, já jsem introvertní, že jo, takže... No tak ne, jakože já si myslím, že jako na otázku, co stydlý, tak prostě každý člověk si k sobě někoho může najít, že jo, každý jakoby pro každýho tady někdo je, že jo, každý mu něco vyhovuje a pak právě, že třeba nějakýmu extrovertovi se ten stydlivý člověk může třeba líbit, že jo? A to jsem právě říkala, nevím teda, jestli holka, kluk, jakože... myslím si, že když je stydlivá holka, takže to se třeba klukovi může líbit, jakože že má rád jakoby to její stydlivost postupně odbourávat a jakoby poznávat, že jo? A poznávat jí víc a víc. Ale jako zase naopak teda většinou si myslím, že spíš případ ten první, jakože toho kluka to baví, odbourávat to, než že holku baví odbourávat stydlivost u toho kluka. Jo, že ale taky to může být, že taky to tak může být. Jaký bylo tvý první rande, který bys úplně nezařadila mezi ty nejzdařilejší? A naopak, jaký první rande bylo takový, že jsi řekla, wow, to jsem ani nečekala. Tak čím tě vlastně ten gentleman tak oslovil? A proč ti přišlo tak super? Já si myslím, že jako třeba pro mě osobně to nejlepší rande, jako že když se fakt jako, když mě ten kluk jako pobaví třeba. Když prostě se jako smějou. Tím, že jsi clown, vy? Červený vlasy. Jo, ale jo, mě baví prostě. A to jsem zažila takovýhle kluky, jakože... Fakt, jakože to bylo... Nejlepší rady jsou pro mě ty, jakože kdy prostě s tím klukem 3 hodiny a 2 hodiny a 50 minut se jenom tlemem. A ty jsem zažila, jako. A to jsou nejlepší asi. To jsou podle mě asi nejlepší rande, no, baví. Ok, takže to přehledu, tak pro tebe je fakt hlavní se prostě vytlemit na tom rande. Ok. No. Ty jdeš vlastně jako do divadla. Takže kdyby byly nějaký kluci, nějaký komici, jo, tady perfektní partie. Tak já se dokážu bavit, jakože potom je jasný, že se s nima musíš umět bavit i o vážných věcech, ale jako asi, když je prostě to ten kluk vtipný, jako takový jako i pohodový celý, že jo. A když už tady nějaký gentleman vezme na to úžasný rande a měla by si poradit kluku, co s holkou vlastně na rande dělat a jak to dělat. Ale nestalo se ti někdy, že třeba jste šli ven s týpkem, jo, a on říká, no nechtěla by si zajít na pizzu, nebo třeba na sushi, nebo můžeme dát kebab. A ty si nevěděla, jo, a teď on, ne, co máš radši, vyber si, mě je to jedno, vezmeme ti... Jo, to je hrozný, když říká, já nevím, vyber si ty, jo, to je hrozný, to mi vadí. To je pravda. Už vím. Dávej. Nejhorší rande bylo, když ten kluk mluvil jenom sám o sobě. A to bylo nedávno. To bylo nedávno. A to bylo hrozný. Fakt, mluvil fakt jenom sám o sobě a bylo to takový, že... Byl zajímavý aspoň?
Jo, mě se jako líbil hodně. Takže jako tenkrát, když jsme vyšplhali na Mount Everest. Mně se líbil hodně, ale jakože... Takže jako tím, že se mi líbil, tak jsem to tak nějak jako řekla, no, jako mluví, a teď jako teď zpětně si říkám, že to byl koko hrozný, ale byli jsme spolu nevím jak dlouho, tak dejme tomu, když to převedu, tak třeba 4 hodiny. A 4 hodiny? Já nevím, ježíš, tak třeba 7 i, nebo třeba 10, já nevím, prostě říkám, jako prostě typuju, a teď to chci právě převést, tak z těch 3 hodin, tak jsem přesně bavila 2 hodiny a 30 minut i o něm. Jenom. A to nebyl jediný kluk, který mluvil sám o sobě, a co bylo úplně hrozný, to byl ještě další kluk. A to jako, to jsme byli třeba někdy hodinu, dejme tomu. A jako dozvěděla jsem se o tom, kam jezdil za babičkou, když mu bylo 10. Dozvěděla jsem se o jeho životě, ty vole, kolik vážil, kdy se narodil, nevím co všechno. A pak tyhle jediná věc, na co se mě zeptal, bylo, to jsem se s ním jako, to vlastně ani nebylo rande, jo, to prostě jsem se nějak potkala. A jediná věc, na kterou se mě zeptal za celou tu dobu, bylo, no a ty máš přítele nebo ne? To bylo celý. To byla jediná otázka, kterou se zeptal on na mě. On mi tam hodiny 50 minut povídal sám o sobě a pak, no dobře, tak si přestal s těma minutama. Prostě byl jenom sám o sobě a řekl mi tam všechno o svém životě a pak teda jediná otázka na mě byla, jestli mám přítele. No tak. To je hustý. Takže to jsou egoisti, no. Hodně egoisti. A to bylo to jediné, co ho na tobě zajímalo? No.